Uhněte, vole, ne, tuhle, tady to dejte, dejte tu hadičku, puste to, nedajte. No tak to jste pěkný kretén, vole, tak ty jste to dostrh. Vole, pojďte, ne, ale hovno, tady mu to utíká, tady, tady s touto kous, ale hovno, víš to, kurva, tak hadička už tam sedí, nebyla k ničemu, Chceš pomoct? Já umím dělat kuchyni. More to je kuchyň jak minja mojí jazyky. Jakože prostorná. Do kurva prostorná. A děláte tady píču? Chladnou píču, zmrt. No, tak... Chladnou A jakou jí máte? Slušnou tu tady děláme, no. Máte slušnou? No, jasný, no. Jo? No, A to děláte sama, nebo? no, to dělám přímo já, no, tady kuchař Přímo vy? odmítli pracovat. Odmítli vám na ní pracovat? Hrnojš. Prdeli, no, tak Pane, možná chlabo. tak já si tady vystačím s Robertem. Co tam hučí a S Robertkem, pardon, co to říkáte? Tak musí být nějak se třít, ne? Jakože si to vy... Deniso, neurážej se. Počkejte, já to se ženskýma umím, počkejte. Denisko. No tak. Ty čuzo jedna, vole, já ti dám, vole, ty čuzo. To se dělá takhle mluvit s pánem? Svině jedna, ty vole, já bych jí dal, vole, bych jí naučil. Pán právník. Mě fakt právě vypleskal zadek. Pán právník. Tak to bude za 5000, ale... Pán právník. A co? Jsem tady. Moment, já si to musím, počkejte, vydržte, já si to dám ještě jednou. Otoč se ty čuzo jedna, otoč se ty čuzo. A ti, já uvidíš ty. Ty vole. To už jsem nedržel v ruce, ani nepamatuju tohle. No, už máme. Jo, jsem tady, pánové. Teď se musíte oblíknout, víte jak, jo? Slušně. Hovno, vyzývavě. Jo, takhle. Čím víc budete vyzývavej, tak tím oni víc budou sypat. Ty se netlep, blbečku, jdi tam paní něco vybrat. Čo? Ukáž, co tady má Františka třeba. Františka máte, co, svědí vás, nebo co? Dík pomoc vybrat, vole, neču. Jemu snad ne. To je jedno, vole, komu? Dneska se to nerozlišuje. Já vím, ale podle toho hlasu, tyjo, to je matroš. Mi něco čouhá, tam nejdu. Nečouhá nic, vole, tak to bude tampon, běž? Stejně, to znamená jako já v kadeckém. A nebo ne, já si před... A nebo ne. Co třeba jako my chtěli? Já nevím. Já teďka nevím. Co je, on se mu přiskrtil šourek, nebo co dělá? Podle mě bude stůrat, no. Já to asi. No, co potřebujeme, čůrat, to je v pohodě. Proto bude uklízek. Hele, kdo? Šplhoum, ne? To bude uklízek. Jo, šplhoum. Jo, šplhoum na ty hajzly, se to nezvedneš. Ode dneška je šplhoum. Šplhoum je uklid to. Ty vole, já slyším jak někdo, já slyším, že někdo to, tak... jak jsem slyšel, že někdo čůrá, já musím taky hnedky. Jak si moc jo, pozdě. Ale už nepotřebuje. Pozdě. Příští meeting bude dole v tréninkovce, tak a teď na Mission Row PD. Jo. Komu se chcete srát, odložte si to na Mission Row, jo? Pánové. Růžovej není, vole. Ty vole, já nemám nic. Teď je to na vás, 13 minut, pane tajnej. Na kontě 0, já nemám ani já jsem piči. Pane tajnej, 13 minut. Já jsem to zamrzí. Tak to bude žlutej. Zdar tady letec, tak to nebyl žlutej. Na mě je zlé. Podle mě to nevyšlo podle představ, ale není to úplně horší, jo, těch je tady asi 10. Kurva. To pálí. Ale obějte tohle, nevidíte tady, co řešíme, no hajzlu. Vypadni s tím krámem. Oleky přijede. Jeď si pryč. Ty parchanco, já ho viděl. Já to taky viděl. Že nesouhlasí. Nevidí, co pán dělá.
Já vím. No. No. Já se musím napít na to. Já se ani nenapiju, vy hovada! Jen se napijte v klidu, nemusíte se ostýchat. Tady je dílna, zastavte tam. Tady. Rozpoutáte mi. Jo, určitě no. No. Ty vole, to nezapadne. Ne! Ne! Kurva. No? Víš, jsem třeba viděl Ford, oni takhle jeli a říkal, No. hele, já lidi ukážu takhle prst a ty řiď. A on lidi ukázal řiď. Dobrý. Neramuj bohráti do prdele. Dobře, promiň. Co to povídám, piče, zastav! No. Daj more. A! Šéfko má problém. Pojďte, já vám pomůžu. Pojďte. Dobrý. Jak dobrý. Pojďte si ty vole, máte koleno na sračky. Dobrý den. Dobrý den, sestří, prosím vás, potřebuji pomoc. Já nejsem sestra a právě teď jdu na pomoc zabalit nějaký mrtvoly. Jedete na pomoc Co se zabalit stalo? nějaký mrtvoly, jo? Ty vole, to Jo, jste, no. jste ostrá, ty vole. A co? Vy jste... Jestli potřebujete doktora, tak on teď operuje a po vás tam Aha. nějaký pán vzadu, který potřebuje Aha. pomoc. Tak jestli to Rozumím. vyloženě nespěchá, tak se tady můžete posadit, můžete si vybrat Aha. jakýkoliv křeslo chcete, jo. Aha. Ano. Promiňte, ale já jsem vypadl z auta, Je, nemyslím si, že jo, by to pardon, já nespěchalo. jsem zapomněl, tady můj kolega si rozsekal koleno, má rozbitý pač krtěn, Ježišmarja. vystoupil mi za jízdí, víte co, to je hovado, co? A prasička bude, krávu. Děkuji za follow. Chlapci, střílejte pořádně, ať mám práci. Krásně, jsou mrtví? Jedu si pro ně. Posloucháš mě nebo spíš do prdeli? Poslouchám vás. Počkej, já si předám pistoli do druhé ruky. Tak pekáno. No, Krtele, teď se nerozvíš, vole, jak to dopadne. Já to staru. Hači. Vidíte? Tak, vyšlete mu situaci. Tohle je Moreuno, co řekneš, bude použito proti to. Ticho, nechci si ani slovo. To tady nebylo. Prdele. Kurva, fake, jsou to roz... Není nás tady nějak míň? Nechci nic říkat, ale přišel s tou kolegu, že Není nás tady jak málo, kam šel ten idiot? Ty vole, to je smůla. Jak to ne?
Jsem ti říkal, že ty začínáš rád? Pozor! Nebrzí to! Co s naší kamerou jsme zrovna byli čirou náhodou benzínové stanice, kde řidič omylem jel do... Znova, do toho vlevo, to jsou taky ne? Kravu. Tohle bude asi zlý. No to nestihne. Ach jo. Zvukáš, máš za jedna, ty vole. Ty umíš pobavit. Si vás tady je furt ta kočka, ale neboj. Haló. Do prdele, nech mě ty svině táhni. Díraj, kočko, pomoct, tady je kočka, ty vole, nehnutná klubat. Neprskej na mě ty svině, táhni. Nech mě, ti říkám, svině. Já s tebou pomlátím tady to auto, ty svině. Čičí? Čičí? Uj! Pozor! Tak no, Gorda. Já to říkám, on je kryter, vole. No, je teda, vole, to je píšuce. Jo, nehoda. Můžeme se názorně podívat zase, jak mě Pepa nechal na pospas, jo? Koukejte. Auto jede, Pepa panikoří, Pepa nasedá. A Pepa... A já vidím auto a Pepa mi... Co? Odjede. Jo. Já už vím, kam se schováš. Už se kropíte v pohodě. Kam se schováš? Do Vidím kamionu. smoke. Slyším karku Jedu. tlumenou. Jo, ne, to není karko. To je něco. To je jedno, nekaž mi to. Týpek na žlutý, tamhle do smouku běží dva, jo, už. Je, tak to jsem Jo. nechtěl, vole. Halo, Jak já? takový random výstřel do smouku. Odpad bys měl třídit. Pacha, ty vole, jeď do prdele, přejď toho idiota! Já! Ty vole. Na nuku, si musíme promluvit, ty vole. Okay. Tady běhá. Kdo? Ten velký sráč. Jo, ty mě máš rád, jo, ty má. No, nechtěl jsem to říkat tak veřejně. Jo. Čekaj, tak jak je na 60 kg, má nebo kolik. Hračky, to je tvoje, viď? No jasně. A ten vozek přiveze jako kdo? Chlast, to je tvoje, viď? No jo. Já si musím dát z vás. Bože můj. Petře, Ty vole, co je? dostaň mě tam. Čiž tak tam skoč tady odsud, ne? Tak se předveď. Úplně na pohodu, sleduj. Koukám. Tak čau. Nevím. Já se ale snažil. Oni nebyli na mě. Vole, dobytku? Fuj, co jsi to žral? No co je, já to nemůžu. Fuj, potom uklous, vole. Všechno zničí, vole, co je ještě bleja, kašme u toho. To bylo dobrý.
Počkej. Oj. Co je, jdeme, pojď dovnitř, nebuď srabotka. Neboj srabotka, co jsi to řek? Co jsi řek? Chodí nám kolem toho! Nebyl za mnou! Z okna! No jo, je tam, obchází to, pozor, ke dveřím! Jde pryč! I am friend! Okay, I am friend, halo! I am friend, halo! Halo, I am, ty vole, skočil! Jo, odvezem s sebou! Vole! Ty vole, co je? Já jsem v báně, Peťo! Co je? To je nějak prdel, ne? Jak se odnáší? Halo! No, Petře, Prosím? já bych si s tebou chtěl rád promluvit. Já vím, že ty streamuješ a chtěl bych jako apelovat na to, ať nemluvíš prostě, protože za mnou přišel ten manekín, na kterýho se musíš koukat. Takhle si ke mně stoupil, než jsem se ho všiml, koukl se na mě a řekl, pičo, tvým hlasem. A já budu úplně, ty jsi pičo! Víš, jak jsem se posral, ale fakt to mě koukla, pičo! Jakože takovou tu na zamykací obrazovce, když vezmete telefon do ruky, tak nalevo dole máte tu svítilnu, že jo? No, tak jakože když na ní rychle klikáte za sebou, ale fakt jako hodně, tak... Tak to je hajzl! To je hajzl! Ty vole, já jsem se nechal nachytat, to je hajzl!